Znova pěkné odpoledne, hlásíme se opět z Pirátského centra v Praze na Moráni a pokračujeme třetím dnem v debatách s Piráty před volbami do Evropského parlamentu. Teďka tady mám dva Piráty, je to Martin Kameník, poradce pražského primátora pro boj proti korupci. Zdravím. Ahoj. A Januš Konečný, který pracoval na našem fondu proti korupci, je to protikorupční analytik Pirátů a je součástí poslaneckého týmu protikorupčního. Dobrý den. Což je docela asi nasnadně, že se budeme bavit o korupci, slovo, které zaznívá dost často od různých stran, ale možná, než abychom začali trošku jinak, často se bavíme o korupci, jako kdyby to byla nějaká entita, věc, která se nám znáší nad hlavou, ale myslím, že vlastně primárně je to lidský problém, nebo je to o lidech, protože je tam vždycky někdo, kdo korumpuje a někdo, kdo je korumpovaný. Jo? Není to, že by to tam někde bylo a taky to možná není tak, že je to jenom případ, když někdo za někým přijde prostě s obálkou naditou penězma, je to trochu komplikovanější. Můžete, možná začneme u Januše, možná vlastně říct, co to vlastně ta korupce je a jak vlastně vypadá, když o ní budeme přemýšlet jako o problému, který tvoří lidi? Já si právě myslím, že běžný občan si možná představí korupci tak, že právě někdo přijde s obálkou, kde je spoustu peněz a předá to někomu, od kterého očekává nějaké rozhodnutí. Ale ta korupce se určitým způsobem vyvíjela. Já vnímám korupci z různých kauz tak, že vlastně to protiprávní jednání korupční je na konci určité komunikace a já na vlastní zkušenosti mohu například popsat, když jsem s jednou kolegyní zpracoval takovou analýzu, která měla veliký dopad, týkala se hazardu, byla medializována, byla využívána na komunální úrovni a přišel za mnou ředitel jedné velké hazardní společnosti a zeptal se mě, co má udělat pro to, abych já tu analýzu stáhnul. Já jsem řekl, že jediná možnost je, že prokáže, že tam jsou faktické nepravdy. Ale samozřejmě, kdyby ta komunikace pokračovala, tak si myslím, že by tam právě ta nějaká nabídka nebo nějaké protiplnění pak bylo. Takže je to na konci určité komunikace například. Ale ta korupce může mít mnoho podob, samozřejmě stejně tak, jak majetek má mnoho podob, nejenom to, jako nemusí to být pouze peníze, mohou to být například i podíl v nějaké firmě, může to být nějaká služba. A další rychlý příklad bych uvedl, kdy s novinářem Lukášem Landou jsem mapoval jednu kauzu a jedna taková pochybná osoba nám nabídla, že by ráda nám poslala sponzorský dar 100 000. Do Nadačního fondu proti korupci. Ano. Ale že by to učinila jako anonymně, aby nás jako nezdiskreditovala. A to já jsem mu samozřejmě řekl, že to naprosto vyloučené, jako jo, čili ty osoby různé se tak jako zkoušejí a proto ta korupce zkrátka má mnoho různých podob. Možná mě Martin doplní nějaké jiné příklady. Takhle, ano, má různé podoby. Základ je nějaké zvýhodnění nebo nějaký benefit pro tu osobu. To znamená, když to zjednoduším, dá se uplácet i sexem, nejenom penězi. Dá se uplácet vlivem. Takže samozřejmě základ je, protože korupce je nelegální biznis a fungují tam velmi podobné tržní mechanismy, tak samozřejmě většinou, ano, v drtivé většině záležitostí o korupčních příležitostí se to týká samozřejmě primárně peněz, anebo sekundárně nějakého vlivu, za kterým samozřejmě potom je ten benefit v podobě nějakého korupčního zisku zase znovu ve většině případů vyjádřeno penězi. My jsme se trochu před tím rozhovorem tady bavili o něčem, co je taky zajímavý, a to jsou ty motivace. Jo, jaký jsou vlastně motivace těch korumpujících a možná můžeme i zmínit, jaký jsou motivace těch lidí, kteří se nechají korumpovat, protože na to taky v té debatě občas trochu zapomínáme, že to nepřichází z nějaký temnoty, ale jsou u toho nějaký důvody. Můžete možná se trochu dotknout těch motivací, se kterými se setkáváte
při těch svých analýzách? No, ideální varianta je, co si samozřejmě všichni přejeme, aby ten, kdo nahlašuje korupci nebo nějaké protiprávní jednání, tak aby tak činil z toho důvodu, že chce zabránit nějaké nespravedlnosti a sleduje zkrátka veřejně prospěšný cíl nebo veřejný zájem. To je vlastně jedna varianta. Druhá varianta je, že někdo má negativní motivaci, čili se mstí. A zase na konkrétním příkladě, kdy byla propuštěna hlavní účetní z jedné příspěvkové organizace, tak první věc, kterou udělala, tak přišla k nám. Jako jo. Čili myslím, že tam částečně ta negativní motivace musela být. No a třetí možná taková varianta je určitá odměna za poskytnutí právě různých informací a dokumentů. To například může využít policie samozřejmě. A pak, když jsem mluvil s takovou osobou, tak si myslela, že já té osobě něco dám za nějaké informace, ale já jsem nikdy takhle nepostupoval, že bych dával nějakou odměnu. A to je prostě nástroj případně orgánů činných v trestním řízení, ale je to takové problematické samozřejmě. Martine, co ty, když se budeme bavit o těch motivacích, které tu korupci umožňují, jaký je tvůj pohled na to? Tak na tady z pražského prostředí? Nebo... Tak, ten obrázek je trošku složitější, než si většina vybaví, když slyší o korupci, protože typuju, že většině lidí se vybaví takový ten fenomén toho anglicky označovaného rent seekingu, to znamená někdo, kdo jde do korupce s motivem získat z toho nějakou jako výhodu, a to je ten hlavní jako to je ten hlavní popud, proč do toho jde. To znamená, ano, firmy půjdou nebo budou dejme tomu financovat nějakou stranu, která se dostane, vyhraje volby a na základě toho jim bude oplácet, a v podstatě ta firma tam jde ne s motivem toho, aby že ta strana se jim líbí se jim program, ale jdou tam s tím motivem, že tam budou potom rozhodovat jim naklonění lidi třeba o nějakých veřejných zakázkách nebo dotacích a tak podobně. To stejné je, když se bude obsazovat, personálně obsazovat, já nevím co, nějaké pozice ve státních firmách, v nějakých klíčových úřadech, kde se opravdu rozdělují nějaké peníze a tak podobně. To je ta první půlka té reality, která je celkem pochopitelná. Jak pro orgány činné v trestním řízení, jak pro média, tak i pro veřejnost. Tak pro veřejnost, pro občany, tam to celkem každý chápe. Ovšem je to ještě druhá strana, která je trošku složitější, kdy ta korupce je v podstatě nutnost. A ti aktéři k ní přistupují z toho důvodu, že oficiálně dodržování těch zákonů se moc nevyplácí. To se neříkám, že to je případ jako zrovna tady Prahy nebo České republiky, ale vidíme těch příkladů i z historie nebo ze současnosti řadu, kde jsou to většinou situace, kdy stát není schopen vymáhat právo, kdy má slabý právní stát, kdy je slabá důvěra lidí ve státní instituce. To znamená, zase řeknu nějaký... Můžu dát možná nějaký příklad korupce jako nutnosti, to je docela zajímavé. Korupce jako nutnosti, například, když máte velmi složité, dejme tomu, pravidla pro zadávání veřejných zakázek, máte tam složité kontroly a podobně, že se aktérům vyplatí, že se domluví prostě ten tender nějakým způsobem cinknou a v podstatě jedou v nějakém nelegálním prostředí nebo neoficiálním prostředí, nedodržují ty oficiální normy, protože jsou zbytečně složité a zdržují je v práci. Jo? Takže typický příklad, u nás máme třeba zákon o zakázkách, který říká, že do 2 milionů, když chcete kupovat, já nevím co, nějaký auta, gumy nebo nějaké služby, tak do 2 milionů to nemusíte v podstatě soutěžit, nemusíte dodržovat ty složité pravidla, tu proceduru. A na základě toho ti zadavatelé, když si chtějí usnadnit život, tak tam ten motiv nemusí být vůbec korupční, a na začátku může být jenom motiv toho úředníka, rozsekáme to na menší části, protože nám na to nevlítne kontrola, někde se to nezadrhne, dodržíme termíny, utratíme peníze včas, a vůbec tam ten korupční motiv nemusí být. A až sekundárně toho ti aktéři využijí k tomu, že tam začne nějaká, dejme tomu, nějaký korupční vliv růst, protože zjistí, že když je to zcela bez zákona, bez jakékoliv opory zákonné,
tak samozřejmě nějaká vymahatelnost těch slibů a dohadů a tak podobně a ten celý proces výběrový se může velmi šikovně ohýbat. A na začátku vůbec nemusí být motiv, aby na tom někdo nezákonně vydělal. To mi přijde hrozně zajímavý, že takhle o tom vlastně myslím ani jako v médiích, ani jako my jako občani nepřemýšlíme, že vlastně ta korupce vznikne až s tou příležitostí. Jo? Myslím, může to tak být. No. Může to tak být. Vy jste oba dva protikorupční analytici. Já možná, i možná pro mě, rozumím, že rozplítáte ty korupční kauzy, ale když bych si měl představit, co ta práce obnáší, když jdete do práce, co je práce protikorupčního analytika. Myslím, že to totiž možná diváci ani já vlastně přesně neví, tak jestli to můžete trochu přiblížit. No já se zabývám jednak protikorupční legislativou, to znamená, že se snažím připravit určité komentáře, stanoviska, nějakou analýzu a pak samozřejmě zabývám se různýma kauzama. To znamená, že myslím, že bych to mohl popsat jako pečlivou práci s informacemi, protože to je právě na tom nejklíčovější správně vyhodnotit dokumenty, různé svědectví a tak dále, zkrátka všechny zdroje informací tak, abych se správně rozhodnul nebo doporučil postup, jestli podat trestní oznámení, zdali využít média například, v jakém momentě, protože když bych uvedl konkrétní příklad, který zrovna byl u soudu, ozval se mi jeden oznamovatel v roce 2012, popsal všechny možné podezření týkající se hospodaření nemocnice ve Zlíně, která byla i nejzadluženější v republice, měla dokonce miliardu. Týkalo se to podezření různých veřejných zakázek, falšování účastnictví a tak dále. Já jsem tehdy to všechno zpracoval, podal trestní oznámení, ale v žádném případě jsem to nemedializoval. Můžeš říct proč? No, to je právě ono. Jakože já si myslím, že kdybych byl novinářem, tak měl bych postupovat stejně, ale myslím, že by novinář to právě zveřejnil, což by bylo bohužel špatně. Takže já jsem to doručil státnímu zastupitelství a měl jsem tehdy štěstí, že se taková dravá, ambiciozní státní zástupkyně do toho pustila a po roce a půl zasahovala policie v nemocnici a čtení závěrečné bylo minulý týden a rozsudek pravděpodobně si myslím padne za měsíc. Ale tady chci zdůraznit jednu věc, že je velice důležité vždycky zvážit, jak přistupovat k médiím. Já jsem například, když jsem ještě nebyl v Nadačním fondu proti korupci, to byl rok 2010, jsem udělal dost takovou zásadní chybu, ale pro mě to bylo cenné po naučení zase, že jsem, vlastně já si třeba rád fotografuji, takže a věděl jsem, že existuje takový jeden podvodník, který vždycky zvolá casting, kde různé osoby na ten casting prostě přijdou, zaplatí různé veliké poplatky a on pak z miliony zmizí. Jako. A to se neustále opakovalo, natáčelo o tom televize Nova a tak dále. A já jsem pak zaznamenal, že zase se spolává nějaká zvláštní agentura, tak jsem si řekl, to bude zase tenhle podvodník. Vzal jsem kamarádku, figurantku, z diktafon, jako dal si mi diktafon, nějakou nahrávací techniku. Ona to zmapovala, nicméně pak jsem dělal tu zásadní chybu, a to prostě bylo jako tehdy, že jsem to místo policii, jsem to dal novinářům. A po několika dnech mi volala vyšetřovatelka, že jsem jí trošku překazil akci, kterou plánovala, ale naštěstí to skončilo dobře, kdy ta osoba byla zatčena, odsouzená a tak dále. Takže, ale zase nechci říct, že ten, kdo zkoumá různé případy a kauzy, nemá pracovat s médií. Právě naopak, ty média často mohou velice pomoct, vytvářejí určitý nátlak, ale je třeba být prostě obezřetný. Takže občas součástí práce nejen je sběr informací, analýza, ale občas i v terénu na člověk. No, když jsem pracuje. Jako, já velice rád doplním tu svoji aktivitu trošku o nějakou takovou operativní práci. To jsem natáčel na legální herny, nebo to znamená, že jsem přišel do nějaké místnosti, kde byly právě nelegální herny, které byly někde schované, vždycky ta restaurace dělala, že tam nic není, takže se s tím musel dostat.
anebo jsem řešil kupčení hlasy v komunálních volbách, kdy zase jsem musel skrytou kamerou natočit právě tuhle protiprávní činnost, anebo celní podvody, to jsem zase běhal po mezi tyrákama, jsem mluvil s různými řidiči, pak jsem podal podnět kvůli celním podvodu. Takže, ale to dělám výjimečně spíš. To skutečně si mě ne, jako nepředstavujte jako někoho, kdo dělá s tou kamerou. Agent konečný. Ne, ale to je výjimečně spíš jako jednou za čas. A si pamatuju, tehdy jsem spolupracoval s oživením, a takže to se občas jako dostane. A pro tebe, Martine, ta práce vnáší co? Je to podobný nebo? Tak jako teďka na pražském magistrátu je to trošku něco jiného. Je to, je to přece jenom jako, má to ten lokálnější charakter, ale v podstatě jde o to, že se objevují různé podněty, že je něco špatně, že tam něco někdo podváděl a tak podobně. To znamená, a to přichází taky? To přichází normálně na úřad. Anonymně nebo? Anonymně, adresně, to je s adresátem nebo ne, to je celkem jedno. Na pana primátora se obrací různí lidi s různými, to. A samozřejmě část toho jsou i věci, kde se oznamuje nějaké porušení zákona, kde se oznamuje nějaká defraudace a tak podobně, nějaká krádež nebo nějaká manipulace a tak podobně. Tam je důležité jako ověřit ty fakta. Nevyplácí se jako v podstatě bezmezně věřit autorovi toho podnět, dobře, ty motivy jsou velmi různé. My jsme se bavili, že ty motivace můžou být. Ty motivace jsou hodně různé. I z mého minulého působení v oživení, kdy jsme měli protikorupční poradnu. Řekneš možná těm, co nejvíce dnešním divákům, co je oživení. Oživení je nevládní organizace podobného watchdogová, nevládní organizace podobného typu, jako byl třeba Nadační fond proti korupci nebo Transparency International. Stále funguje. A jako v podstatě jsem celkem vycvičený z toho důvodu, že xkrát jsem měl možnost mluvit s různými lidmi, kdy podávali na první pohled velmi jako drsná podezření z nějakých nepravostí a pak se třeba ukázalo, že to byl jen konkurenční boj. To znamená, že mám striktní zásadu, že neřeším dál to, co si nemůžu uvěřit. A je spíše na těch lidech, co ty podněty zasílají, aby byli schopni doložit nějakým způsobem tu nepravost. Protože pokud se to nedá ověřit, tak já s tím ze své pozice moc toho dělat nemůžu. A řeknu mu v případě, že teda na tom trvá, že já to ověřit nemůžu, a obrat se v tom případě jako na policii, protože já v tomhle nejsem, nemůžu být nápomocen nějakým způsobem a nebudu to, nemůžu to ani suplovat. Potom jsou to další velká oblast té agendy je to, že řeším něco podobného jako protikorupční legislativu, to ne, ale samozřejmě řeším nějaký kontrolní mechanismus vnitř toho úřadu nebo vůči příspěvkovým organizacím nebo vůči pražským firmám a snažíme se s ostatními vymýšlet a formulovat nějaké opatření, které by byly pokud možná funkční a zároveň nezdražovaly chod úřadu a tak podobně. To znamená, to jsou ty vývoj a nějaká aplikace takových těch nástrojů jako transparentnosti a nějaké vnitřní, vnější kontroly. A potom jsou to samozřejmě už ad hoc dotazy, co řeší různí piráti na té komunální úrovni, kde se potýkají právě s různými, dejme tomu, pochybeními nebo podezřeními na výběrové řízení, zda byly podle zákona, zda to dává hlavu a patu, zda je tam prostor k nějaké manipulaci. Takže takováhle oblast je asi ta moje agenda, kdy se snažím právě zase znovu navrhovat co nejefektivnější jako postup. Myslím, že jsme vlastně docela hezky rozkryli, že ta korupce má hodně podob a je hodně široká, že to může být někdy i nutnost. Nicméně myslím si, že nebo většina lidí ji vnímá i přes média skrze ty kauzy, o kterých se tady vždycky bavíme, že vznikají ty kauzy, a to je vlastně podle mě možná ten příběh, ten narrativ, je nějaká následnost těch kauz, které se dostaly na veřejnost, které se vyšetřují, některé už byly dokonce uzavřený. Myslíte, že ty kauzy, které jsou na veřejnosti, je něco, co je spojuje, ty, které se dostaly do médií a možná jsou už dneska vyšetřovaný, na rozdíl od těch, které se třeba ještě neobjevily nebo teprve se objeví? Tak jako jsou tam některé, jak bych to řekl, signifikantní prvky těch kauz. Protože ono obecně není moc oblastí v tom veřejném sektoru,
nebo jsou takhle naopak, jsou oblasti, které jsou velice náchylné. To znamená, jednoduše řečeno, jsou to oblasti, ve kterých se rozdělují peníze nebo moc. Jo, velmi jednoduše řečeno. A ta moc potom přináší další peníze. To znamená oblasti, kde se dá realizovat korupční zisk. Jednodušeně řečeno. Veřejné zakázky, dotace, pronájem nebo privatizace majetku veřejného a potom speciální, což třeba není moc ani případ Prahy, ale samozřejmě státu ano. Jsou to různé udělování různých licencí a povolení, díky kterým ten držitel má nějakou konkurenční výhodu nad ostatními. Jo? To znamená, nějakým způsobem se reguluje trh, to znamená, řeknu, teď neříkám, že to je, nechci říct, že to je skorumpované, ale ten, kdo dostane privilegium, dejme tomu, provádět státní technickou kontrolu, tak samozřejmě, až tohle privilegium skončí, té dané firmě, a stát bude chtít, dejme tomu, soutěžit nového takového provozovatele této služby, tak samozřejmě je to spojené s určitým korupčním rizikem, protože když já někomu dám to privilegium, tak mu garantuju, že bude mít velmi dobrý jako slušný zisk a příjem na velmi dlouhou dobu. Stejně tak se můžeme podívat na povolování licencí na provoz solárních elektráren, solárního biznesu a tak podobně. Takže to jsou takové základní oblasti, ve kterých vždycky je nějaké riziko korupce. Potenciál korupční. Ano, je tam potenciál, je to korupční potenciál. Z minulosti jde vidět, že jsou to oblasti, ve kterých doopravdy k té korupci docházelo. A potom tam můžou být další různé takové prvky nebo signály společné, a to je nulová soutěž, nulové informace a velmi slabá kontrola. Když bych to tak hodně shrnul. Takže to jsou takové věci, kde by měl člověk zablikat mu trochu červená kontrolka. Přesně tak. A když se podíváte právě na kauzy korupční, které se prošetřované, tak většinou například kauza jízdy dopravního podniku, co bylo na začátku? Zadání bez soutěže. To byl úplně to první. Jo? Když se podíváte na Opencard tady v Praze, co bylo na začátku? Žádná soutěž, jedna nabídka. Takže můžu říct, že zakázky, kde je jedna nabídka, tak samozřejmě by vždycky, ať už veřejnost, nebo úředníci, nebo policajti, měli hodně zbystřit. My jsme se tady v té předchozí debatě dostali Opencard a já jsem právě řekl, že třeba v komerční sféře, jo, kdyby byla jedna nabídka, tak by to nikomu nedávalo moc smysl, nebo žádná opravdu jako žádná komerční firma nebo instituce by pravděpodobně nic takového nedělala, protože to těžko může dopadnout objektivně dobře, když nemám nikoho s kým to porovnat. Tak, dal bych si jenom trošku pozor. Samozřejmě ta korupce může skvěle fungovat i v tom soukromém biznesu a doopravdy záleží vždycky na vlastníkovi, nakolik si sjedná v té své firmě pořádek, ale nemůžu vyloučit, soukromý biznis proti tomu taky není imunní. A samozřejmě jsou velké korporace, kde když nemají dostatečně dobře nastavený nějaký kontrolní systém, tak samozřejmě k tomuhle může docházet taktéž v celkem velké míře. To znamená, když si představím velké korporace nákupčího, kterému je svěřena velká pravomoc uzavírat kontrakty a zároveň tam není nějaká jako dohledová složka, není tam nějaký kontrolní mechanismus dobrý, tak samozřejmě po nějaké době působení typuju, že klidně takový člověk taky může se stát součástí nějaké korupční sítě. Já bych možná dodal, když tady byla jmenovaná kauza Opencard a kauza jízdenek. Já jsem neustále narážím na problém i třeba v souvislosti s kauzou, kterou zítra budeme prezentovat nebo za týden, že příjemce veřejných prostředků je často anonymní a je často těžko dohledatelný. A já například případ jeden, který zveřejním za týden, tak tam příjemce poměrně značných prostředků má další vlastníky na Kypru a pak to vede dál na Belize a Marshallovy ostrovy, myslím. U kauzy Openka nebo různých dalších kauzy Česu a Munry a tak dále. To je, se často jako opakuje a právě tam z toho důvodu se těžko odhaluje ten střet zájmu. A tady vzniká taková paradoxní situace, kdy si občas pomáháme informacemi z takzvaných rejstříků vlastníků ze zahraničí a nevyužíváme ten náš
česky. A je to z toho důvodu, že když se samozřejmě přijímal, a to mám například za zlé, jeden z mnoho důvodů, co mám za zlé Andrejovi Babišovi, který tehdy byl ministrem financí, když si právě tenhle nástroj přijímal, tak se přijal tak, že ten rejstřík je poloprázdný, neveřejný a podle mě ani nesplňoval příslušnou evropskou směrnici. Ale poukázal jsem zkrátka na jeden jenom, z mnoha problémů. To je rejstřík, kde jsou v ideálním případě, tam měly být všechny firmy koncový, jejich vlastníci. Ano, čili když, abych to možná vysvětlil, když někdo získá dotaci nebo veřejnou zakázku, tak je to nějaká společnost, ta společnost má občas další vlastníky, ti vlastníci mají další vlastníky a ten rejstřík obsahuje popis celé té vlastnické struktury až po ty konečné osoby, které získají, které z toho jako profitují. Jo, takže je to jeden z mnoha problémů, na které narážíme asi společně i s kolegou při zkoumání různých kauz. A to se dostáváme k tomu, jakým způsobem lze tu korupci omezit možná. Čili vlastně jedním z těch kroků je přijetí některých důležitých opatření, protikorupčních opatření. Oni jsou nakonec popsané i v pirátském protikorupčním programu. Ale ruku v ruce s tím samozřejmě je zvýšení vymahatelnosti práva, protože celá řada opatření a právních předpisů samozřejmě existuje, ale není ty různé opatření nejsou dostatečně vymáhány. Čili to je vlastně ruka v ruce je i ten druhý bod. Další věcí je, jak tady byla řeč o těch velkých korupčních kauzách, tak je třeba je samozřejmě dotáhnout do konce, aby samozřejmě někdo, kdo uvažuje o tom, že by páchal nějakou protiprávní činnost, tak aby měl dostatečnou obavu z toho, že by mohl být postižen. A řekl bych ještě jeden bod, a to je změna žebříčku hodnot. Čili není to pouze tak, že aby se snížila míra korupce, tak to pouze záleží na politicích nebo vyšetřovatelích a tak dále. Ale záleží to na každém z nás, takže když já bych uvedl konkrétní příklad, který jsem sám zpozoroval, například v supermarketu, kde je taková klasická situace, kde někdo si kupuje ovoce, váží to na takové váze a uvidí někoho, že si to nadzvednul, aby zaplatil méně, tak ten další, který stojí ve frontě, za ním si řekne, no tak když to udělal on, tak to udělám i já. A právě to jsou takové nenápadné prvky chování, které pak postupem času mohou způsobit to, že někdo se právě rozhodne, právě jako se rozhodne tak, že například se hraje hru ve veřejné soutěži nějakou nekalou a tak dále, takže je dobré mít ty hodnoty, se snažit takhle mít neustále nastavené jakoby samozřejmě správně. To jsme se vlastně teďka dostali od toho problému k tomu řešení, nebo k nějakým krokům, jak tu korupci omezit. Jak to vidíš s tím řešením ty, Martine? Co podle tebe jsou nějaký základní kroky, aby se s tím problémem dalo něco dělat, nebo abychom se mohli posunout dopředu? No, není tak jednoduchá jako odpověď, jo. Všechno, co tady říkali, ano, už typu hodnot, důvěra v systém, bez důvěry v systém, jako bez důvěry v to, že tady funguje nějaký právní stát a bez jako v podstatě schopností toho právního stavu, toho systému odstíhat ty, dejme tomu, ty nefér hráče, jo. Tak napřed, aby mohla vzniknout důvěra, tak ten systém musí přesvědčit ty lidi o tom, že je schopen ten systém fungovat. To se bohužel zatím neděje, to znamená, je tady ve společnosti jako vysoká skepse toho, že jako fungují dobře soudy, fungují dobře policajti, funguje tady dobře kontrolní systém, to znamená, že každý, kdo chce podvádět a třeba například jako krást veřejný majetek, takže je dopravě odstíhaný. Zatím to tak vůbec není. A bez tohoto, aby se začaly mít, dejme tomu, ta represivní složka státu začala mít nějaké úspěchy, jednoznačné, tak bez toho se bohužel neposuneme dál. Takže první,
co je určitě základní podmínka, je ten systém musí přesvědčit ty účastníky toho systému, to znamená občany, kteří platí daně a dodržují zákony, že tohle je chování, které se vyplácí. A čím to je, že se tomu systému, nebo myslím, že se shodneme, že tomu systému se to nedaří. Jo, to jsou ty největší, překážky toho, aby ten systém byl schopný. Je to o tom nastavení toho systému? Je to o té legislativě, nebo je větší problém, jsou ty lidi v tom systému, to vlastně možná souvisí s tou vymahatelností toho práva, aby ta legislativa vlastně opravdu fungovala a sloužila. Tak, je to zase znovu, jsou to propojené nádoby. Zaprvé tady máme nějakou historii, kdy se domnívám, že stále nejsme schopni po 30 letech jako od pádu komunismu řídit stát. To znamená, začíná to od té hlavy, od toho centra, to znamená, máme tady velký problém se zákonem o státní službě, s dodržováním nějakých základních principů, které jsou standardní v západních zemích. To je ta výkonná složka, která v podstatě říká, jak se ty peníze budou utrácet, na co a jakým principem a tak podobně. A samozřejmě je to hodně děravé. Potom je tady samozřejmě nějaký systém soudů, který podle mého názoru není jako reformovaný dodnes. A samozřejmě potom jsou tady ta policejní nebo ta represivní složka, která za dobu 30 let prošla takovými turbulencemi, že vždycky, než se trošku konsoliduje útvar, nějaký zvláštní policejní, který má hlavně za úkol stíhat a vyšetřovat tu závažnou kriminální hospodářskou činnost, organizovaný zločin, což je vrchol korupce v podstatě těch problémů, tak samozřejmě se předělá, reorganizuje. A ta reorganizace bohužel tady ze železnou pravidelnosti padá na tyto orgány. Takže celkově snažím se být co nejvíc konkrétní, tak jako třeba na úrovni té centrální státní správy, tohle jsou ty hlavní problémy, které jako dost brání tomu, aby konečně ty složky začaly fungovat jako efektivně, měly klid na práci. A zároveň, aby ta státní správa byla schopná zaměstnat jako kvalitní lidi, kteří budou mít jistotu, že nejsou pod nějakým politickým tlakem. Protože, tím končím, to by bylo na dlouho, protože já se obávám, že my jsme si jako ten kulturní vzorec i po 30 letech si neustále neseme v sobě, kdy v podstatě tady byla za komunistů vláda jedné strany a v podstatě i když těch stran máme víc, tak pořád mají v podstatě chuť a tendenci všechno ovládat. A dost nejsou osvícení ti politici, ať už jsou to staří nebo noví, v tom, že jako je dobré si držet nějaký jako distanc a neovlivňovat a nestrkat nos úplně do všeho. Protože zatím naši politici mají pořád tyhle tendence a tyhle snahy. Samozřejmě oni to myslí, oni to prezentují v tom dobrém, možná to někdy myslí dobře, že chtějí všechno kontrolovat, všechno chtějí vědět, všechno chtějí ovlivňovat, protože oni jsou ti odpovědní a oni mají ten mandát, ale neuvědomují si, že tohle není moc chytré a efektivní řešení, protože za prvé to nestíhají. A za druhé jim taky ten mandát skončí a potom... Za druhé ten mandát jim skončí a jako někdy se chovají jako absolutističtí vládci, kteří si myslí, že oni jsou ti jako spasitelé, kteří to jediní můžou zachránit. Jako v moderně řízeném státu musíte mít ten systém nastaven tak, aby šlapal sám o sobě a je celkem jedno, kdo bude jako zrovna vlády. Jo. Jako, to je to. A jako když, jako, dejme tomu, se stát shodem na tom, že třeba udělat energetickou koncepci na dalších 50 let, abychom měli čím topit, svítit a tak podobně a čím jezdit, tak samozřejmě takovýhle dlouhodobá snaha nezávisí na tom, jak dopadnou volby. Kdyby to záviselo na tom, tak bohužel... Se musí dělat každý 4 roky nová. Se museli, přesně tak, a nikom bychom se nedostali. A mám pocit, že v řadě strategických odvětví se točíme pořád do kolečka. A nekoncepčnost, nesystémový přístup právě způsobuje i tu korupční příležitost. Já bych to možná doplnil, co by tu situaci podle mě rovněž velice zlepšilo. Je zvýšení informační gramotnosti. To je to právě... Co se trochu snažíme tady. Jo. A je to záležitost, kterou jsem už pozoroval i na středních školách, kdy někteří učitelé skutečně se snaží o to, aby zkrátka ta nastupující generace byla schopna vyhodnocovat informace tak, jak má, čili aby vzala v potaz to, kdo je autorem informace, na jakém médiu je informace zveřejněna, jak informace je zdrojovaná, čili
jak konkrétní údaj je doložen, protože je to v současné době obrovský problém. Já jsem, když jsem třeba mluvil takhle se studenty, tak jsem jim řekl, jak by vnímali informaci, která by byla zveřejněna třeba na portálu, který by se jmenoval Pravda je pouze tady.cz. Jo, nebo, jak, jako... Říká, to je to zajímavé, co z toho vzniklo, jako mě, co říkali, jak, no, jak samozřejmě, jsme tomu věřili. Oni samozřejmě byli poměrně bystří, takže řekli, že si samozřejmě na to dávají pozor. Nicméně pozorují, jsem zaznamenal spoustu situací, kdy na základě dezinformace pak vzniknul určitý dojem zcela mylný a tím dochází k určitému zklamání ze strany části společnosti a i k manipulaci s ní. Takže to je prostě obrovský problém. Já bych možná uvedl rychle konkrétní příklad, kdy například, kdy se jedno malé dítě vrátilo domů a vyprávělo mamince, že ve školce tam házeli kamenama na obraz pana prezidenta. Současného pana prezidenta. Současného pana prezidenta. To, co udělala ta maminka, napsala to na Facebook a z toho Facebooku to putovalo dál do všech možných médií a zveřejnila jméno té učitelky a na ní pak posílali různé stížnosti na ministerstvo školství a teda. Ale pak se přišlo na to, jak to bylo. No, to bylo úplně jinak. No, tam se sjeli novináři a tak. Bylo to samozřejmě tak, že si ty děti hráli venku a měli tam nějaké noviny, tak si dali různé listy z těch novin na stromy, tak to tam jako připnuli, vzali nějaké hliněné kuličky a házeli prostě na cíl. A ta učitelka tam ani nebyla jako nebyla toho přítomna. Takže takhle se to zkrátka zjistilo, nebyl tam žádný obraz, nic. A jaký to mělo velikánský dopad. Takže člověk si vždycky musí dávat pozor, jaký je zdroj informací, jak ty informace přebírá. A takových příkladů je spoustu, strašlivě moc. Jako jo. Čili člověk občas, když vidí dovnitř toho, jak ta událost probíhala a jak se například prezentovala, tak je to občas úplně jako dost jinak a s tím souvisí i nezávislost médií a jak některá média jsou pečlivá a jak některá naopak ne. My jsme se vlastně řekli, že těch příčin nebo těch proměn, které do toho korupčního chování vstupují, je hrozně moc, jo. Ale vlastně jsme, já bych se chtěl dotknout trochu té pirátské politické práce teďka, jo. Sice v parlamentu jsou piráti v opozici a na magistrátu jsou nejsilnější stranou a my jsme vlastně zmínili, že jako součást toho mixu toho řešení jsou i ty legislativní opatření nebo vlastně ty politické rozhodnutí. Možná můžete ve zkratce nebo v několika bodech říct, jaký jsou pirátské priority tady v těch možná přízemnějších, prosazitelných, možná rámce legislativních věcech, jak to zlepšit. Možná na úrovni magistrátu, na úrovni potom státu celýho. Tak například u nás je řada různých opatření a zákonů, které jsou v legislativním procesu vždycky v nějaké fázi a v rámci možností se snažíme buď to předkládat různé novely zákonů, nebo podpořit samozřejmě ty správné různé změny. Není to pouze tak, že bychom byli solitéři a byly by to vždycky novely pouze pirátské, ale snažíme se vždycky domluvit podporu skrz tím politickým spektrem. Takže kdybych měl jmenovat. Třeba příklad něčeho, co je u konce třeba toho legislativy, jako na co se můžeme v nejbližší době těšit. Nebo tak. Já bych uvedl. Abychom si asi uměli představit, jako, co vlastně ta práce obnáší, jako, jaký jsou prostě nějaké ty menší opatření, když, protože asi jasný, že ani z magistrátu, ani z parlamentu žebříček hodnot neznamenáme. A asi ani, myslím si, že zlepšit vymahatelnost práva je taky vlastně běh na dlouhou trať a není to ryze jako jenom politická práce, nicméně ta legislativní nebo ta exekutivní práce je politická, takže abychom se možná... Já možná uvedu rychle dva, tři příklady, to znamená, když už jsem se tady zmínil o té anonymitě těch příjemců veřejných prostředků, čili ten rejstřík vlastníků, tak aktuální znění už ministerstvo
financí a ministerstvo spravedlnosti napsalo do poměrně takové podoby, která je nepřijatelná. Objeví se, jako dostane se teď do připomínkového řízení, to znamená, všichni budeme to komentovat a pravděpodobně připravíme pozměňující návrh a to tak, aby ten rejstřík byl veřejný, aby byl úplný, ověřitelný a aby ten, kdo samozřejmě ty informace tam nezveřejní, tak aby nemohl získat třeba dotaci a tak dále. Něco mi říká, že asi třeba na západ od nás takovýhle rejstříky asi jsou a jsou veřejní? Je to aktuálně, aktuálně jako jsme do toho donucení směrnici a ty jiné státy to musí taky přijímat. Mm-hmm. Druhá věc je například ochrana oznamovatelů protiprávního jednání, to je zrovna návrh, o kterém právě skrz naskrz ti politici takhle rovněž diskutují, znamená osoba, která upozorní na něco protiprávního, tak aby byla chráněna, aby měla podporu, to znamená, aby samozřejmě jí nemohla přijít do toho zaměstnání za to, že upozornila na nějakou nekalost, takže to téma se například taky řeší, zákon o lobbingu například samozřejmě taky, takže my už se snažíme, či konkrétně poslanci Pirátské strany zveřejňovat zápisy ze schůzek například, nakonec Piráti zveřejňují i své kalendáře, čili funguje takzvaný veřejný diář a tak dále, těch zákonů je celá řada. A na magistrátu? Tak, na magistrátu. Tam se, jako, když to zobecním, tam je to trošku, za prvé je tam jiná pozice, za druhé je tam mnohem větší odpovědnost a samozřejmě magistrát není jenom magistrát, ale celá Praha. A kdyby to bylo jenom magistrát, by to v pohodě, ale v podstatě, když to řeknu, tak největší problémy i z minulosti pramení hlavně jako z pražských městských firem. Jenom dáme třeba nějaký příklad městských firem? No, Dopravní podnik, TSK, Pražské plynárny, Pražské služby a tak podobně, to jsou jako strategické velké firmy, které spravují mnoha miliardové majetky. A samozřejmě v minulosti vždycky ta politická atmosféra byla taková, že se tam velmi často dosazovali lidé, kteří spíše hájili zájmy nějakých konkrétních firem, které samozřejmě profitovaly z obchodu s těmito pražskými firmami a brali to do značné míry někdy jako jednou krávu, někdy míň, někdy víc. Ale v podstatě ta atmosféra tam byla taková dlouhodobá a jako není samozřejmě úplně jednoduché tu kulturu změnit jako rychle a začít prosadit, aby to fungovalo jinak. Ale jako určitě ty priority jsou v transparentnosti, to znamená konkrétní věci, doufám, že už se brzy dočkáme restrukáce rozpočtu, exportu faktur v open datech, publikaci open dat o veřejných zakázkách, tak, aby doopravdy ta základní myšlenka je taková, aby se hospodaření nebo informace o hospodaření, aby se s tím úřad podělil jako s aktivními občany, kteří mají zájem, aby v podstatě, protože je to taková, takhle, jednoduše řečeno, interní kontrolní mechanismy jsou omezené, prostředky jsou tak obrovské, že v podstatě nemůžete zkontrolovat všechno a ten smysl té transparentnosti je v tom, že nejste nejchytřejší, ale pustíte na kontrolu kohokoliv, kdo má zájem. To znamená, ať novináře nebo aktivní občany, ty ať si hrajou s daty, ať upozorní úřad, a úřad by se na něm měl zlobit, úřad by měl poděkovat v případě, že ty závěry jsou jako reálné, tak by spíš měl říct díky za podnět, zlepšíme to, ne, jako neotravuj a jako v podstatě my jsme nejlepší na světě a ty seš hlupák a potížista. Takže změnit trošku, otočit tu atmosféru na tu druhou stranu, což ty open data můžou pomoct, navíc je to trend a spíš by to mohlo pomoct tomu, aby úřad dostával zpětnou vazbu z měžku, co může dát jinak. Takže to je to první, co se určitě podaří a co je z mé takového hlediska náročnosti to jako zatím to nejjednodušší. To znamená zpřehlednit a dát ven co nejvíce informací o tom, jak úřad funguje. Co samozřejmě bude tvrdší oříšek, je právě dostat pod větší kontrolu ty městské firmy. Tam jako ten horizont je velmi vzdálen, ale doufám, že se to jako
tak tež podaří. A potom samozřejmě další věc jsou nějaké už takové ty manažerské způsoby jako řízení uvnitř toho úřadu, což je nějaká centralizace rozhodnutí nebo, dejme tomu, jednotná, alespoň jednotná štábní kultura, jo? Aby ten úřad nevypadal, že to je jako, že tam je desítek států ve státě, ale doopravdy, aby tam byl nějaký jednotný systém řízení a vykazování, jednotný systém kontroly. Já bych chtěl ještě využít toho, že vlastně vy se oba dva tady v tom prostředí pohybujete už fakt dlouho, ať už jako na té neziskové části, nebo teďka vlastně v politické části, možná vlastně, když řeknu, že 10 let, tak nebudu daleko, pravdy. Když byste měli možná říct váš pohled, jak se to, ta situace za těch 10 let, to je takové, za tu dekádu, prostě vyvinula. Jo, jestli vidíte nějaký pohyby, nejenom jakoby možná společenský, ale možná v tom, jak to korupční chování vypadá, jestli je čím dál víc sofistikovanější. Já nechci říct, jestli je víc nebo méně korupce, protože nevím, to se těžko jako měří. Jo. Ale určitě vlastně po těch 10 letech asi máte alespoň nějaký pocity nebo nějaký věmy, protože ta situace není statická určitě. No. Občas mám samozřejmě pocit, že část společnosti je už trošku taková otupělá směrem jako k té závažnosti korupce, protože těch dostupných informací o různých případech, kauzách a důležité legislativě nebo těch důležitých krocích je poměrně dost. Na druhou stranu já se snažím zkrátka nevzdávat a věnovat tomu samozřejmě dál. A jak se ta korupce vyvíjela, samozřejmě, že jsou objevovány a aplikované různé nové nástroje, mechanismy právě těch různých mocenských skupin a neustále se člověk odhaluje, já nevím, různé takové jejich fígle, například při veřejných soutěžích, nebo různé formy samozřejmě korupce. Nebo různé právní formy, například mohlo to být, když občanský zákoník zavedl možnost založit si svěřenský fond, tak samozřejmě jsou různé nové nástroje, které se zase objevují v těch kauzách. A pokud jde o otázku, jestli ta korupce je více nebo méně, to je samozřejmě kolegové z Transparency International se snaží vždycky měřit na žebříčku, jak se to vyvíjí, nebo vím, že v rámci Světového ekonomického fóra každý stát je měřen na základě mnoha faktorů a týká se to i právě korupce, ale nějaký dramatický pokles nebo faktický pokles jsem jakoby nezaznamenal, ale na druhou stranu vlastně ta nechuť té společnosti určitá je a já vím, že byla i nějaká anketa, které problémy ta společnost považuje za největší. A to jsem byl velice milé překvapen, že ta korupce tam byla poměrně vysoko na druhém nebo prvním místě. No. Martina, jak tvůj pohled? Tak určitě v tom odhalování a vůbec v takové té práci v nějakém watchdogu a ve veřejné kontrole, tak samozřejmě za 10 let významná emancipace směrem nahoru díky jako technologii. A díky tomu, že konečně jako náš stát jako spustil nějaké základní registry, že se tady, to znamená v porovnání s 10 lety, máme tady registr smluv, boží nástroj na úplně tu základní kontrolu. Máme tady nějaký úřad, který dohlíží na financování, máme tady nějaké nové pravidla o financování politických kampaní. Jo. To jsou všechno věci, které nějakým způsobem svazují těm nejméně poctivým jako ruce. A samozřejmě díky vstupu do Evropské unie jsme byli nuceni tady nějakým způsobem přijmout standardní pravidla a i pro zakázky a tak podobně. Takže v současné době, když chcete něco zjistit, tak vám na to stačí 5 minut místo, dejme tomu 14 dnů, nebo 15 dnů, kdy jste o to museli všechno žádat. Takže ta nějaká, i když e-government je pomalu, tak přece jenom ta veřejná zpráva o sobě publikuje mnohem více informací než před 10 lety, což je jenom dobře. Jo, to znamená, když se něco dá odhalovat, tak se dá odhalovat mnohem efektivněji.
Ale celkově s tím souhlasím s Janušem, že celkově není tady asi pravděpodobně moc pozitivnější vnímání té situace. Spíše je to nějaká rezignace toho, že ten systém je schopen, dejme tomu, odstřihnout od svých zdrojů ty nějaké skupiny, které se snaží ovlivňovat a mít takovej ten, jedou v tom fenoménu jako state capture, to znamená nemusí přímo korupce, ale v podstatě souvislé, vyvíjí různé nebo využívají mocenských vlivů na to, aby na tom do finále vydělali, ale není to o tom, že někam nosí obálky, ale jde o tom, že ovlivňují jmenování představenstva, že vyjednávají neformálně s antimonopolním úřadem a tak podobně. A sedí v různých správních radách a tak podobně. A tímhle způsobem se snaží ohýbat ty pravidla nějaký svůj prospěch. Takže to se obávám, že tady jako zůstává a na to jsou bohužel některé zákony jako krátké. A není to všechno jenom o zákonech a o tom, že když máme problém, že vyvineme zákony, ale to je o způsob jako myšlení lidí, kteří jsou odpovědní za delegování té moci nebo peněz. Tak ještě nás čeká dlouhá cesta, to vypadá. Jo, no to je nekonečné. Tak jo, já díky moc, Martin Kameník, Januš Koničný, a my se přihlásíme zase odpoledne, asi za hodinku a půl s další debatou. Teda odhlásíme vůbec nikdy. Ještě jsme online.